Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 a máme tady konečně pokračování za naši čínskou říši. Takže dneska budeme pokračovat ve válce s Německem, Rumunskem a dalšíma jejich spojencema, no prostě se všema našima nepřátelema. Tak, minule se nám tady podařilo projít už opravdu daleko, podívejte, tady byla původně ta čára, kam jsme chtěli dojít a naše jednotky to dokonce překročily až dál a vyhánějí už Němce pomalu z mapy. Dneska bychom mohli obsadit Kamčatku, celou tady tu část, vlastně napravo, a potom už postupovat dál do Evropy. Tady někde to třeba přeseknout, což by bylo úplně ideální. Uvidíme, kam se nám dneska podaří dostat. Minule ten postup, když dorazili naše posily, byl přímo extrémní, takže rozejdeme čas. Samozřejmě. Můžete se taky všimnout, že trošičku se to teďka zasekává, je to prostě, protože už jsme se dostali do roku 1949 a ten Hearts of Iron přeci jenom má trošku problémy s optimalizací, takže tady trošku zaostává ta hra, ale to vůbec nevadí. Tak, jak to vypadá s našima jednotkama? Tady máme moderní tanky. Minule se teda naši velitelé naučili pouští lišku, dokonce hnedka dva velitelé. Podívejte, tohle je náš generál pro tanky, který je úplně dokonalej. Pancéřový velitel, expert na pancíře, důstojník obrněnců. To je prostě kombinace, jak má být. A k tomu ještě ten bonus na terén. Pouštní liška, bojovník z kopců a hlavně přizpůsobivý. Takže ty tanky jsou opravdu schopný bojovat všude. Pořád si píšete o to, abych udělal na Němce nějaký to obklíčení, abychom se nějakých jejich jednotek zbavili. A to se nám právě tady teďka rýsuje, takže se o to pokusíme. Podívejte, jak ty moderní tanky jdou teďka, díky tomu, že ten generál má to přizpůsobivý, jak jdou rychle přes ten terén, jo. To je úplně šílený. Takže tady to prorazíme a tady je právě tak nějak jako usekneme v tady tom kousku a oni odtamtať nemají kudy utíct, pokud se nepletu. Když teda teďka nás tady ještě zdržujou, abychom se tam nemohli dostat. Dostali jsme se tam, výborně, takže teďka zahájíme větší útok trošku. No a podívejte, kolik jednotek tady zůstalo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rovnou 10 jednotek máme obklíčených. A můžeme je teďka dorazit. Tady jakoby to vypadá, že by to šlo taky, že jo, ale tady nemáme zrovna žádné jednotky, což je veliká škoda. Máme tady nějakou nabídku. Indie by chtěla mít vojenský přístup přes naše území, tak to v žádném případě, že jo. Kdyby nám vrátili tohleto území, tak se o tom dá uvažovat. Teď už ale opravdu spousty našich jednotek zůstává hodně pozadu, kde je problém? Je to pořád ještě kvůli tomu, že tam vepředu je prostě moc jednotek? Asi ano. No tak aspoň tanky si vezmeme dopředu. Tak, zase jste mi samozřejmě psali, abych použil už konečně atomovky, což uvidíme podle toho, jaký budeme mít letadla. Kdybychom měli proudový strategický bombardér, tak ho ještě za vojenské zkušenosti vylepšíme a bude mít extrémní dolet, možná po celém světě. Ale když už mluvím o tom vylepšování, minule jsem na to zapomněl, tentokrát na to nezapomenu. Je na čase, abychom vylepšili moderní tanky. Dáme jim nějaký bonusy, takže co tady máme? Vylepšíme všechno jednou, dělo, motor, obrnění a spolehlivost. Jo, to by fungovalo, všechno nám to zlepšuje. Tak ještě jednou to zkusíme, 220 zkušeností, tak ještě. A takhle třikrát to bude vylepšený všechno za 450 zkušeností, ale extrémně nám to zvýší útok, obrnění a průnik. Už teďka Němci neprostřelujou ty naše moderní tanky a ještě to obrnění zvýšíme, no tak... Uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude fungovat. Samozřejmě, teda teď, když jsme vytvořili vylepšenou variantu obrněných tanků, tak je musíme dát taky stavět. Takže to máme tady, moderní tank MK1. Samozřejmě, kdybychom chtěli, tak si ten tank můžeme nějak přejmenovat, ale mě nenapadá, jak bychom ho pojmenovali. Po císařovi jedině. To asi tak jako jediný nápad teďka. Tak, tady zase zautočíme dál. Tady bojujeme na poušti. No, máme pouštní lišku, máme přizpůsobivý, což znamená, že my už nemáme mínusy za terén, my máme dokonce bonusy za terén, podívejte. Normálně má každá jednotka mínusy za to, že jde přes poušť nebo přes hory a takový. A my tady máme za terén plus 10%. To je šílený. Přítel samozřejmě tím, že brání, tak tam vlastně za terén nemá žádný velký rozdíl. Kdo to sem furt posílá? To byl další výbuch. Ne, že bych se zlobil, ale to je jako riskantně blízko našim tankům. My těch tanků nemáme tolik, abychom si mohli dovolit o ně takhle přicházet. Každopádně těch moderních tanků máme docela dost, překvapivě. Tam jsme tu výrobu rozdělili opravdu naplno. Přes 3000 moderních tanků na skladě, což znamená, že my můžeme dát další divize moderních tanků do boje.
Ale já bych rád jim přidal mechanizované jednotky. Opravdu to by hodně je zlepšilo ještě. Těch máme furt málo. Špatný. Tak, ale i horské jednotky tady zůstávají vzadu, no tak. Tak, držíme to tady, to obklíčení. Držíme, protože přes ty naše moderní tanky prostě oni nejsou schopní projít. No i když, tady už to nevypadá tak dobře. Tam jsme to neudrželi, oni prošli, tak musíme něco s tím udělat rychle. Musíme opět takhle sevřít. Dopádně naše jednotky by měly pokračovat pořád dál, ale už se mi opravdu nelíbí, že jich tolik zůstává vzadu, to už podle mě není možný tohleto. Tak, tady třeba dáme našim jednotkám, aby obsadili. Tím, že teda, a já předpokládám jako, že tam nebudou žádný jednotky nepřátelské, že tam nebude armáda, ale... Prostě to potřebujeme obsadit, že aby to bylo pod naší správou. Naši osvoboditelé přichází. No, osvoboditelé. Uvidíme. Ale píšete o to, abych potom Sovětský svaz obnovil, anebo prostě Rusko jako takový. Teď se mi ale nelíbí, že naše moderní tanky uvízly v obklíčení, protože nakonec to obklíčení, které jsme na ně chystali, se otočilo proti nám. Máme průzkumnou rotu 3. úroveň, takže jdeme zkoumat průzkumnou rotu 4. úroveň, ale zároveň jste mi radili, abych u podpůrných oddílů dal tadyhle logistické roty a údržbářské roty, protože to nám pomůže se zásobama a pomůže nám to i s tím, aby se nám tolik ty tanky nerozbíjely kvůli tomu terénu. Takže je možný, že to tam potom dáme. Problém je, že ono je to opravdu jako náročný a to na výrobu. Potřebuje to hodně podpůrného vybavení. Tak co, probojujeme se o tam teď? Ty moderní tanky? No jasně, moderní tanky prostě. Naše moderní tanky jsou zabiják, udějte dva naše tanky proti asi ze začátku 5 jejich divizím a stejně vyhrajeme. Jako jo, těma moderníma tankama dokážeme prorazit asi kamkoliv. Tak, tady pokračujeme taky, máme tady proti nám italskou jednotku. Ale ne, některý z našich generálů byl zraněn opět. Tohle tak nerad vidím teď. Tady ten terén se asi neobsazuje zhruba nejlíp, na druhou stranu by tam ty jednotky mohly aspoň jít. Už začínám být poměrně nespokojen s tím, jak ty jednotky řídějí naši generálové. Tak, máme ženyní roty 4. úroveň, což je super, protože to nám přidává zakopání pro naše jednotky. V podstatě nám to vylepšuje obranu, ať už jsme kdekoliv. A jdeme na údržbářské roty. Údržba, opravy a renovace jsou důležité pro udržení spolehlivosti a bezpečnosti armádní výbavy. Roty zabývající se tímto úkolem tyto potřeby zajistí. Jasně. Potřebujeme, aby se někdo staral o ty tanky trošku. Máme tady zase něco, co bychom chtěli dát? Ne. Zároveň teda vzhledem tomu, že se nám snižuje vojenský personál, viděli jste sami minule na konci toho dílu, jaký už máme ztráty na životech. Je možný, že dneska budeme muset vyhlásit omezené odvody. Abychom měli víc vojenského personálu. Když se mi do toho moc nechce, ale zřejmě budeme muset. Ještě počkám, až budeme mít v zásobě tak jenom 300 tisíc třeba, tak pak to dáme, no. Už bude potřeba. Pak nemůžeme čekat. No, jak to vypadá tady? Drtíme ty Němce bez problému, no, ale... To zásobování už vázne. Dostatek armádního vybavení vázne. Strašně moc se nám toho poškodilo při té cestě přes Rusko. A víte možná i sami z historie, jak těžký je bojovat na území Ruska. Určitě jste o tom už taky někdy slyšeli. Tak, nakonec to obklíčení tady asi nedopadne, protože místo toho jsme skončili v obklíčení my. A nepřítel jsem přitáhl 20 divizí, 21 divizí dokonce. To není dobrý. Když přijdeme o ty moderní tanky, bude to velká škoda. Prorazej 3 naše moderní tanky přes 20 nepřátelských divizí. To právě teď zjistíme. A já mám pocit, že jo. No minimálně je hodně poškodíme. A to ještě jsme v obraně, že ještě na nás někdo útočí, takže ještě se musíme bránit. Tady teďka máme největší problémy. Tady nahoře si myslím, že to teďka zvládáme o dost líp. Ale zase je problém, že my budeme muset nastavit asi nový útoky pro naše generály, protože už nějak jako agresivně dopředu nejdou. Takže musíme dát další
čáru. A teď už se právě pokusíme to tady přeseknout. To by nám strašně pomohlo. Proč to tu čáru neudělalo tam? Jo, já to musím dát přes tohodle, a jo. Ne. Teď nevím, proč to tam nemůžu dát. Jo, už to tam je, super. Tak, další, kde potřebujeme zahájit silný útok. Tohle má vlastně na starosti co? Jo, ten má všechno možný. To dáme prostě takhle. Tak, co tu máme dál? Ono opravdu je to trošku složitější to všechno takhle nastavovat, ale to zvládnem. Z toho nebojíme. No a zahajujeme útok opět tady. Tady teďka máme spousty těch červených čísel, protože už zase Němce nevidíme. My nemáme dostatek toho podpůrného vybavení pořád. Kde pak ho máme? Už nám dochází motorizovaný, pozor na to. A my nemáme to podpůrné vybavení prostě. Je špatný. Co letadla? Letecky vyhráváme, podívejte. Dokonce, že vyspělé řízené střely tady lítají. Dali jste mi někdo jestli i ty atomové bomby může nést raketa vlastně. Bohužel nemůže. Bohužel, bylo by to pěkný, ale ne. Musí je nést letadlo. Tak co, jak to tady vypadá? Nakonec jsme těch 20 divizí vyhnali, ale oni vyhnali nás. Což je škoda. A naše moderní tanky nadále zůstaly obklíčený. Je to teďka takový přetahování se o ty území, no, že my dobijeme jedno, oni dobijou jedno. Otázka je, komu dojde dřív síla, já si myslím, že by měla dřív dojít síla Němcům. Ty moderní tanky se dokážou probojovat z obklíčení. Já opravdu žasnu, co ty moderní tanky dokážou, to opravdu nechápu až. Tak, dobře, zase je chvilku držíme v tom obklíčení. Uvidíme, jestli je tam udržíme a jestli se nám konečně podaří je dorazit. Máme tady výcvik na extrémní prostředí pro speciální jednotky, což je přesně to, co teďka potřebujou. A poslední, elitní síly. Opravdu budeme mít dokonalý speciální jednotky. Mě tady ty horské jednotky vyhrály proti Italům. Ale Italové, že jo, znáte to. Tak, máme volný civilní továrny, dokonce za chvilku dostajíme 3 reaktory, podívejte, to je super. A potřebujeme teďka vojenský továrny rychle, potřebujeme stavět vybavení, který nám chybí. Tady si dáme zase nějaký továrny do podpůrního vybavení ještě. Super. Vy nás se ptáte, proč tam nedáme těch posledních 6, jako co máme teďka volných, ale to je kvůli tomu, že oni jsou určitě rozbitý. Že ono by to nepomohlo. Letadel máme hodně, opravdu hodně letadel. Takže aspoň ty letadla nám pomáhají takhle, no. Tak, tady si myslím, že jsme ty Italy dorazili. Já to ještě tady nahoře, ale myslím, že jsme je dorazili. Takže přeci jenom nějaký obklíčení padlo. A tady to obklíčení taky dokončíme, podívejte. Nakonec ty jednotky jejich dorazíme. Trvalo nám to trošku díl, než jsem si myslel, ale... jsou vyřízený. Naši generálové, 7. schopnost. Teď je dokonce zkušenější než ten německý, co tam je. Výborně, skvělá práce. Jak je tady šance, že náš generál, který velí tankům, se ještě naučí nějaký další skill, ale to už bylo úplně šílený. Já jsem ani nečekal, že se naučí ještě tu pouštní lišku. Ale on tam má ještě nějaký další skilly, který má jako rozjetý a vypadá to, že by je mohl dát. Ale. Tady nastal nějaký veliký, ale veliký problém. Protože podívejte, co se nám tu stalo. Tady není žádná čára, tam nejsou žádné jednotky. Dobře, nějaký generál, co teď nic nedělá, tady ten. Tak a rychle tam, protože jako... to není dobrý, máme to tady úplně odkrytý a Němci to hnedka využili. Tohle je přesně to, v čem občas ten počítač trošku zazlobí, no. Proto je to takový špatný, když to máte nastavený, aby to ovládal počítač, ale v takovýhle válce to jinak přece nejde, že jo. Bychom museli jít na nějakou dvojkovou rychlost a ty díly by museli být 10x tak delší, abychom se vůbec někam dostali. To musíme trošku na ten počítač spoléhat. Tak jak to vypadá tady? Výborně, Kamčatku obsazujeme. Někdo jste mi psal, že tady to území má oficiálně pod správou Amerika. Což nevím proč. Ale je to zřejmě pravda.
Proto to nemůžeme dát pod správu Japoncům. Ale to bychom mohli vlastně to druhý území, takže ne, tím to není. Tak, tady jsme zůstali v obklíčení my, protože naši generálové teďka selhali, když nechali vlastně tady to úplně odkrytý. To byla veliká chyba. Úplně to vidím, jak si říkali, no to pohlídá nějaký jiný generál, že jo. Nakonec tam nikdo nešel, tak vidíte, jak to dopadlo. Kvůli tomu budeme mít další ztráty na životech. Prvně tady prorážíme dále. Postupujeme dopředu, ale postupujeme pomalejc, než bych chtěl. Hlavně kvůli tady tomu. Opravdu, jak se tohle mohlo stát, to fakt nevím. Tak, rychle vyžiňte. Pro ty jednotky se asi neprobojujeme, vypadá, že tam zůstanou prostě svému osudu. Nebo se probojujeme tudy? Možná se probojujeme přeci. A další náš generál je nemocný. No tak. Co vy to děláte? Proč tady ta čára už zase není? Tak, no. Rumunsko už se nám pomalu zmenšuje. Počkejte, jestli dojdeme přímo až do Rumunska, do jeho původního území. Líbí se mi, jak teďka procházíme tady. Tady jako naše speciální horské jednotky předvádějí opravdu pěkný kousky. A samozřejmě generál, který jim velí, se rovnou naučil i něco nového, takže můžeme dát pěchotního experta na zvýšení útoku. Že super, to se nám bude hodit. Tady teďka budeme zahajovat útoky největší. Tady zase, kdybychom to prorazili sem, tak by tady bylo takové obklíčení pro Němce. Pro Němce, Rumuny a pro tohleto, vy to znáte. Projdeme tam. Možná projdeme, ale nevím, jestli to stihneme. Je potřeba tadyhle udržet, aby se nemohli... něco už stáhnuli. No, my jdeme strašně pomalu přes ten terén, tak máme smůlu. Tak to asi na obklíčení nevypadá. Tak a teďka generál, který to převzal tady, má za úkol to opět dorovnat zpátky. Máme hotový výzkum polní nemocnice, výborně, pokračujeme hnedka na polní nemocnici druhé úrovně. A já bych ji chtěl někam dát, chtěl bych ji dát k moderním tankům. Můžeme? Nemůžeme, protože nemáme podpůrné vybavení a už vůbec nemáme motorizované vybavení. Opravdu jsme na tom teďka tak špatně? Další náš generál je nemocen. Co se to děje? Tenhle generál je nemocný a ještě k tomu je zraněný? Alexander von Falkenhausen zraněn. Další generál. Co se to děje? Přestaňte. To si teď nemůžem dovolit tohleto. No podívejte, tak ten generál má minus 50% bonusy za to, že je nemocný a minus 50% za to, že je zraněný. Takže vlastně nemá jako žádný bonusy, jo? To je jak kdyby těm jednotkám nikdo nevelel, to je opravdu dobrý. To je teda situace. A když tam dám novýho generála, který bude mít první schopnost, tak nebude schopen vůbec ty jednotky uhlídat. Že nováček, že jo. Tak, další vojenský továrny. Teďka prostě je potřeba 100% stavět vojenský továrny, nic jiného. Co nejvíc, abychom byli schopni vyrábět to vybavení, které nám chybí. Takže co nám teďka chybí nejvíc? Je to pořád to podpůrné vybavení? Je to pořád to podpůrné vybavení a to nám tam chybí strašně moc, takže do toho dáme opravdu hodně továren. Dáme do něj všechny, když nějaký jsou asi rozbitý, že jo, nějaký továrny. Nejsou ani! To je dobrý. Generál byl zraněn. Další generál byl zraněn? Nenastala nějaká chyba v té hře? Tohle už není přeci možný. Japonci nám nabízejí, že nám budou něco posílat. Typ 100, lomeno 40. Nevím, co to je, ale přijmu to, protože my zase Japoncům zpátky posíláme naše zbraně, že jo? Že jo, taková jako výměna. Kolik už mají Japonci v tuhletu chvíli divizí? 43. Pokud uvidíme, že naše jednotky to už nezvládají, tak si od Japonců vezmeme jejich armádu a nastavíme ji sem.
Teďka tady ten generál, který tady byl nově převelen, tak zahájí útok, aby konečně dorovnal to, co jsme tady tak promeškali teďka. Tak, to obklíčení tady, no, nevím, jestli vyšlo, protože ono tady to nikdo nehlídá, takže oni se tam asi vlezou znova. Ne, my je nemůžeme dorazit. To je veliká škoda. No tak, pojďte. Tohle by se nám fakt hodilo. Ne, to nezvládneme prostě, no. To zvládne? Možná jo? Já nevím, uvidíme, nechám se překvapit. Tak co tady, budeme muset zase zajistit nějaký ty proražení dopředu našema tankama. Ty jsou prostě nejlepší, na ty se jako na jediný můžu opravdu 100% spolehnout a navíc všímám si, že ten generál, co velí tanku, musel ještě nikdy nebyl zraněný. Na jednu? Na ani to ne? To je opravdu, to je dokonalý generál. Je opravdu perfektní. Ten má schopnost 28%, no. Kdyby měl 8. schopnost. Myslím, že jsme ještě ani generála s 8. schopností tady nikdy neviděli. Že ani Němci takového generála nemají. Víte, tady je Heinz Guderian a má 7. schopnost. Tak, opět volný vojenský továrny. A my je dáme do... Je nám toho hodně, no. No, dáme všechno do podpůrného vybavení prostě. Ale musíme někde taky nakoupit suroviny, které nám už zase chybějí. Ocel není odkaď ještě pořád, to prostě nemůžeme a hliník dokopíme od Američanů. A chrom už nemusíme tolik dovážet, protože někde jsme asi získali území, kde ten chrom je, takže super. Dobrý, tady už se to zarovnává. Najednou naše jednotky se proráží a navíc, podívejte se, je to přesně tak, jak jsem si myslel. Přišly sem naše jednotky, které nebyly poškozený, takže měly i podpůrné vybavení, měly tam všechno. A hnedka ty německé jednotky vidíme, vidíme jejich sílu a vidíme, kolik jich tam je, že jo. Takže opravdu je to tím, že my nemáme doplněný podpůrné vybavení. Strašná chyba. Tak, můžeme nasadit ještě nějaký letadla, je tady někde nějaký letiště, nebo prostě tady nic není? Tady prostě nic není. Je tohle letiště, už stíhače máme. To je špatný. Jako podívejte ty naše stíhače kam doletě, jo? Oni jako... Oni to ani nepokryjou celý ten region. Jak mám na tohle to házet atomovky? Jak to je s tím bombardérem? 17 dnů, dneska vyzkoumáme ten proudový bombardér. Pak ho hnedka dáme do výroby, něco ho vylepšíme. A jakmile ho budeme mít, tak už konečně, konečně vám splním vaše přání a pošlu na někoho atomovku. Tak, tady se nám to ale podařilo dorazit, takže aspoň tady tu část jsme zvládli tak, jak jsem chtěl. Tady to prostě teďka vázne, no, tady... Máme tu problémy. Španělé tady proti nám dokonce bojujou. Jak to vypadá s našima generálama? Tady polní maršál se naučil něco novýho. Organizátora ještě ne. Dáme tady charizmatický. Míra zotavení se divizí plus 10%. Přirozený vůdce pod silným vůdcem se muži vzepřou strachu. To je správně. Máme do toho průzkumnou rotu 4. úrovně, takže to by bylo úplně super, kdybychom měli podpůrné vybavení, tak to by bylo fakt dokonalý. Tak a teďka do čeho půjdeme dál? Tadla? Můžeme už nejnovější, můžeme nejnovější proudový stíhač, ten bude mít lepší dolet, takže pak bychom třeba mohli zase využít i asistenci letadel. Ono samozřejmě na letecký souboje ještě dojde. Můžete těšit, až se dostaneme do Evropy. Tam to pak začne, tam už budou normální letiště a jakmile nějaký dobijeme, tak už se naši letci připraví k přesunu. Je možný, že teďka prohráváme, nebo takhle, my neprohráváme, že jo. Je možný, že teďka nepostupujeme tak rychle, protože máme ty generály neustále zraněný. Dějte jako, kdekoliv se podívám, tak ten generál je buď zraněný nebo je nemocný. Opravdu nepříjemná věc. Nepříjemná situace. Tak, tady nahoře už to, jo, musíme ještě dorazit, jasně. No a tady přes tohleto území se chodí úplně šíleně, severní Sibiř. Chtěl se nějak podívat, jaká je tam teplota. Že by to mělo totiž nějak jít. Nemůžeme asi.
nebo teďka nevím jak. Vím, že to nějak jde. Tak, proudový strategický bombardér, je to tady. Dáme ještě proudový taktický bombardér a dáme do stavby. Kde pak to máme? Palubní námořní bombardér, to ne, tady. Proudový strategický bombardér, ovšem, nejdřív ho potřebujeme vylepšit. A co potřebujeme vylepšit? Samozřejmě, dolet úplně na maximum, spolehlivost úplně na maximum a to je všechno, co můžeme. Dolet 10 500 km. Nejlepší dolet, jaký vůbec můžou mít. To je to, co chceme. Samozřejmě ho musíme dát do výroby teda. Ano, chci přepnout. Tak a teďka bychom potřebovali dát tam víc továren, no jenomže všechny továrny nám sebralo to podpůrné vybavení. Trošku ho tady snížíme. Tak, výborně. Tak a jakmile bude první hotovej, tak ho připravím tady na letiště a jde se na věc. Prorazíme. To je můj oblíbenec, na toho spoléhám. Prorazíme, vidíte to? Nastoupí tam on, jeho moderní tanky. Bum, jdeme dopředu. Tady to zkusíme těžkýma tankama, protože ano, máme ještě i nějaký těžký tanky, ještě jsme je všechny nepostráceli. To je dokonalý. Tak, tady se to zarovnalo, ten průser, který tady nastal, že jo, protože jaksi došlo k nějakému problému. Tak, teďka všechny jednotky tady jsou v boji. Kdo má na starosti tyhle ty jednotky, které tady vůbec nic nedělají? To je ten generál, co má na starosti císařskou gardu? On to řeší tady, aha, proto ty jednotky nic nedělají. Dějte, tady se rýsuje, že bychom to opravdu přesekli. Ale potřebujeme na ně zatlačit. A ale naše jednotky jsou oslabené. Ví nám všechno. Generál Hessen Linge je asi už po čtvrté za dnešní díl zraněn anebo nemocen. To je který? To je tenhle? Ano, to je on. Proč jsi furt zraněný? Ale má nový skill. Můžeme dát taky pěchotního experta. Tak, aspoň že tak. Tak, moderní tanky. Musíte zase vy. Spoléhá se jenom na vás. Moderní tanky, no, dostávají trošku poškození, ale spíš jen tak slabě. Přitom sami dál proráží, což je super. Teď bych si to strašně rád porovnal s tím, jak to vypadalo na začátku dnešního dílu a jak to vypadá teďka. Skoro na konci dnešního dílu. Já vím, že tohle slyšíte strašně neradi. Víte, já taky docela, protože baví mě to čím dál tím víc. Tohle je prostě dokonalý. Já jsem zvědav, jestli se nám podaří to Německo dostat, nebo ne. Že jako v žádném případě tahle válka ještě není vyhraná. Jak to vypadá v Evropě? V Evropě se nic neděje. Něco se zkouší v Itálii, ale zřejmě neúspěšné pokusy. Něco i v Španělsku, ale bída. Nikdo nic nedělá, všechno je to na nás. Tak. Je to znát, že ty naše jednotky jsou hrozně oslabený. Tady už nás dokonce zase obklíčili. My budeme muset na chvilku zastavit náš útok dopředu a zahájit jenom prostě doplňování jednotek. A přesně to uděláme. No počkat, ještě ale uděláme jednu věc, kterou jsem vám slíbil, já vím. Kde máme ten bombardér? Máme ho už vůbec postavený? A to bych se měl pojat jako první. Aha, my ho ještě nemáme. Já už hledám ten bombardér a ono nic. Dobře, jednotky. Zastavte to rychle. Všichni zastavit. Když bychom takhle utečili dál, tak se dřív naše jednotky rozpadnou, než dojdeme do Evropy. Samozřejmě, jako spousty německých taky, jo. Němci mají mnohonásobně větší ztráty než my, takže. Tak, teďka teda budeme držet hranice chvíli. Bohužel prostě je mi líto, nedá se s tím dělat.
Naše jednotky se pořádně rozmístějí. Podívejte, tuhle tu část jsme obsadili, což je úplně super. Takže tohle se nám dneska povedlo skvěle. No a tady se naše jednotky připraví příště na pořádný útok. A já bych chtěl dodělat ten bombarder. Já teďka koukám, teď tam došel vojenský personál, já jsem si to nehlídal. Omezený odvody. Onem. Tak, teď nám ten personál bude pomalu přibývat. Tak to jsem to zastavil úplně včas, úplně ve správnou chvíli, protože teďka budeme stát na místě, držet frontu a čekat. Čekat, až se nám všechno doplní. Že by naše jednotky mohly někteří přestat útočit. Dobrý. Boje se zastavily, aspoň prozatím. A jakmile doplníme naši armádu, tak jdeme zase do nich. Zjistíme, příště zjistíme, co tady ty jednotky, co by se s nima dalo dělat, jestli to nedáme pod nějakého nového generála a nepošlem to dopředu. Zároveň taky myslím si, že bude na čase příště, abychom vzali i japonské jednotky, protože ty budou samozřejmě ještě pořád dost silný, že jo, takže ty nám můžou taky obstarat nějaký průraz dopředu. Podívejte, Rumuni proti nám přitáhli moderní tanky, teď koukám, ale pěkně oslabený už. Proč ta jednotka zautočila naše? Nikdo nemá útočit. Máme hotový elitní síly, super. A dáme teďka, no co mi dáme, už skoro všechno máme hotový. Tady ještě máme vyspělý centimetrový radar, super. Dobře, tohle je co za generála, ten okamžitě přestane útočit, protože to je naprosto nesmyslný. Polní nemocnice druhá úroveň, dáme ještě třetí úroveň. Teď ten počítač opravdu hodně zlobí. Tady taky ještě útočíme. Abychom to nakonec ještě kvůli tady tomu neprohráli, protože co to teďka ty jednotky předvádějí. No, každopádně, ten díl už se pomalu natahuje, takže to znamená, že to tady dneska zastavíme a budeme pokračovat příště. Když bych měl shrnout to, co se dneska stalo, tak vůbec nejsem nadšený z tady té části, protože ty generálové si dělají teďka, co chtějí, což není dobře. Takže je možný, že budeme muset udělat menší reorganizaci armády, což zase nevím úplně, jak zvládneme v této situaci. Mohli by nám k tomu pomoct ty japonské jednotky, že ty nám to tam podrží zatím ty hranice a my si reorganizujeme naši armádu, připravíme další brutální útok dopředu, no a pak už hurá do Evropy. Uvidíme, na co tak stane. Líbí se mi, že se nám podařilo dostat tady tu část, podívejte, jak už je čínská říše obrovská, no to je úplně... Super, snad mi odpustíte ještě ten jeden díl, že jsem ty atomovky ještě nepoužil, no prostě ty letadla se ještě staví, potřeba aspoň jedno a příště už budeme bombardovat něco, nějaký německý město, ideálně Berlín, uvidíme, ale slibuju vám to opravdu, že příště už nějakou atomovku použijeme. Dostáváme se ale na závěr dnešního videa, takže doufám, že se vám tohleto video z Hearts of Iron 4 líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. No a pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi váš názor na to, co se děje. A samozřejmě můžete mi napsat i nějaký ty rady, co bych třeba příště měl udělat. Jako vždycky, si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké dotazy, pokusím se na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.